přihrávka pro Kulicha. Energie vede 1-0. Jiří Kulich ukazuje, jakým hráčem už je v této době. Dneska dal hezký gól. Viděli jsme před malou chvíli, jaký dal věšák. A jenom ukazuje to, jak si věří a jak si nebojí předbrankový prostor. Minulou sezónu měli v průměru o 4 střely na zápas víc, než mají tuto sezónu. Třeba mají pokyn, že doopravdy nerozchytat golmana a jít spíš do větších šancí. Já si nemyslím, že ta ofenzivní síla je tam taková, aby Vary se mohly prezentovat vyloženě ofenzivním hokejem. Ve chvíli, kdy se stane to, že Jakub Flek a Tomáš Rachunek budou hráči, kteří budou mít bod na zápas v každé sezóně. A kdy Martin Kohor bude dělat 40 bodů, Petr Kolbasa bude dávat 20 gólů, Ondřej Beránek bude mít 30 bodů za sezonu. Tak ano, v tu chvíli máte prověřenou ofenzivní sílu a ano, pojďme hrát ofenzivně. Ale do té chvíle, než tyhle hráči do téhle role a téhle kvality dozrajou, tak musí to muset se soustředit primárně na defenzivu. Máme de facto jádro týmu pořád stejný, máme stejného trenéra, takže se chceme prezentovat takovou tou aktivní hrou, no akorát občas nám to trochu vymkne z rukou. A je to gól, z ničeho nic se ke střele dostává Jiří Průžek. Blokování je prostě styl, který Karlovy Vary praktikují. Dneska nemůže nikdo uhnout, nemůže, jak se tak říká, jít proti střele na čápa, aby zvednul nohu a ta střela proletěla. Dneska se to musí blokovat a to Karlovy Vary zvládají výborně. Beránek má tam kohouta. Beránek to zkusil sám na první tyči, nachytal svobodu, Vary vedou. Tam prostě potřebujete mít vzadu pevnou zeď a proto vzbudila velkou pozornost výměna Filipa Novotného za Štěpána Lukeše na trase mezi Karlovými Vary a Hradcem Králové. Ty mužstva jsou úplně někde jinde a je to samozřejmě těžší chytat v Karlových Varech. Kondráček, Hladoník, Vary znovu vedou, Jan Hladoník, druhý gol v zápase, 5-4. Celcem ob zápase v téhle sezóně Tomáš Vondráček. Poctivý hráč po celý vlastně ploše, 5-5 přesilovce a hlavně v oslabení. Tam on je velice šikovný a umí dát i ve oslabení góla. Minulý týden jsme skoro přemýšleli, jestli nebudeme hrát baráž a dneska hrajeme předkolo. Plutnár, ještě Redlich, dorážka, kout a je to gól! Když před kolem narazí tam takový tým, jako jsou Pardubice, tak samozřejmě hraje se na 3 vítězný zápasy, ale tam doopravdy moc těch šancí nevidí. Karlovarská Energie vypadla s Dynamem 0-3 na zápasy a sezona pro ní skončila v předkole. Západočeský tým prošel před novým ročníkem výraznou proměnou. Sportovní manažer i hlavní trenér Martin Pešout odešel do Kobety. Směr Brno zamířil i reprezentant Jakub Flek. Tým, který nově vede David Bruk, se může opřít o brankáře Štěpána Lukeše či navrátilce Davida Griegera.